Čau, já jsem Medle, dneska je tady se mnou Jarda. Zahrajeme si 13 dní kubánskou raketovou krizi. Jardo, vítej. Ahoj. 13 dní je kartama řízená hra, podobně jako třeba Studená válka, 1989, spousta dalších. Což znamená, že vlastně jsou tady tyhle ty karty, které mají buď to příslušnost sovětskou, neutrální, Spojených národů, OSN, a nebo jsou tady americké karty. Já hraju za Rusy, Jarda hraje za Američany. Je tady vlastně o přetahovanou, tady o několik území, že? Kubu, nějaký politické sféry a tak dále. Karta se dá zahrát buď to na událost, anebo na takzvané operační body. Na té kartě je vždycky nějaký počet kostiček, který můžeme buď to umístit, anebo odebrat z mapy. Je to poměrně jakoby jednoduchá hra, co se týče vlastně tady, řekněme, těch karetně řízených. Zabere to nějakých půl hoďky, takže si myslím, že to bude celkem rychlý. Velice rychle ta hra se hraje na tři kola. V každém kole máme, nejdřív tady každý dostane tři karty agendy, což jsou v podstatě takový jakoby úkoly, které se v tom jednom kole budou skórovat. Tady vlastně do té hry přichází takový blafování, že jako soupeř bude vědět, který tři karty jsem si původně líznul, ale já si vyberu jenom jednu, která se bude skórovat, takže pak jde vlastně po takový jako přehrávání, aby jsme se oblafli, co se bude reálně skórovat. Pak máme každý pět karet, ale v tom jednom kole zahrajem jenom čtyři a poslední karta, která zůstane nám na ruce, tak se dá tady sem takhle na tuhle tu dohru a pak vlastně po těch třech kolech se tady ty karty v dohře sečtou a podle toho, kdo tam má vlastně jakoby nejvíc svých karet a svých kostiček, tak dostane dva body navíc. Tak, po těch třech kolech ten, kdo má stupnici bodů na své straně, tak vyhrává. Po případě se může ta hra ukončit ještě předem, pokud z nás někdo způsobí třetí světovou. Tomu je tady ten oblíbený, ta oblíbená stupnice Defconu, kterou můžete znát i ze Studené války. Je to v podstatě, když budeme odtlačit na pilu, tak tady tyhle ty žetonky půjdou nahoru a pokud na konci jakéhokoliv kola někdo z nás má všechny tři žetonky tady, buď to v tom Defconu 2, anebo aspoň jeden žetonek v Defconu 1, tak to odpálil a je veselo. Tak. Tak jdeme na to. Takže nejdřív si takhle teda vezmeme ty každý tři agendy. Tady označíme, co jsme si vzali. To mám takový jednobarevný. A tady. No. To je docela dobrý. Tak já tady svoji kartičku umístím zde. Tak tady to vždycky rovnou zamícháme, aby náhodou jim nepodváděl. Tak, co to vlastně teďka znamená, tak teď jsme viděli, že mezi těma třema kartama každý, kdo z nás měl, tak byly tady tyhle ty, co to znamená, když to máte tady na té mapě, tak na konci kola se snažíme, aby jsme na tom daném území měli převahu, alias měli tam víc kostiček. A pak jde o to, že vlastně v rozdílu těch kostiček dostaneme vítězný body, plus třeba ještě tady ten Berlín, tak je k tomu ještě plus jeden bod. Pokud tady ta Kuba, tak se dostává za ovládání tady těch sousedních území na Kubě. A tady tohleto je vítězství vlastně na tom stupnici toho Defconu. Tak. Tak, pustá Jarda ještě jako Američan má tady osobní dopis, který může použít jednou za kolo, pak mi to vlastně tu kartu předá a ta se použije na to, že si můžeš řešit tu kostku. Vylepšit si operační hodnotu jedné karty. Tak. Já vybírám, viď? No. Tak, Sovět vybírá, kdo bude začínat, no takhle, vždycky je lepší reagovat, tak začni. Tady mým, mojí události. Co tam máš? Tak je to tak, že pokud by to vlastně ta karta byla moje událost, tak já si můžu vybrat. Co tady máš? Buď to odstraníš. Teda událost to hrá, nebo budu to hrát na kostičky. Dobře. Tak. Takže zahraješ dvě kostičky. Tak. Kam to bude? Já si tady dám takhle dvě kostičky. Ne.
Tak. No a jelikož Jarda umístil dvě kostičky, takže vlastně za každou nad jednu kostičku se posune podle daný barvy toho území, tedy o jedno políčko. Ještě jsme to měli posunout všechno nahoru. Vidíš, pravda. První věc, která se je, že se tady eskaluje. Tak. Spojenci. Dobrá. Takže ty chceš, co to chceš ovládat? Alianci, jo. Sovětské hodiny. No, věřím. Tak, já tady dám. Hele, já tady zahraju tohleto na událost. Strategická rovnováha a umístím až 3 kostičky do atlantického bojiště. Mm-hmm. Takže, a tam mám 2. Tak, jako jsem dal 1 nad 1, tak se mi tady zase zvedne vojenství. Já tady dám taky na kostičky, bez události. Mm-hmm. A dáme si tady taky 2. Takže si zvýším taky 2 vchod. Jasně. To je neúplně dobrý karty. No. Taky si nemůžu pískat. Tak já tady zahraju dvojí. Uh-huh. Což je, že pokud seš, pokud je Amerika více skalovaná na military, což nejseš. Uh-huh. Takže nic. Tak. Tak já umístím někam jednu kostku. Tak tady vyrovnáme síly v Itálii. Tak, já tady zahraju tvoji událost. Tak jaž, tady máme berlínská blokáda. Není to špatný úplně. Získám 2 body a poté mě můžeš někde zvýšit nebo snížit o 2 kroky, jo? Tak. Ajajaj. Ale nechci. Proč? Nechci. To je moc riskantní. Tak, já si dám 2. Tady si zvedneme. Takže jdeš. Politiku, o jedno. Tak. Děkuji. Dobře. Tak, já tady dám na událost. Scramble, nevím přesně co je, ale je to OSN, takže můžu umístit po jedné kostičce až na 3 různé bojiště. Tak já si tady dám Atlantik. Pak si dám tady televizku. A tady na Cube. Dobrá. Tak já si dám tady zase na kostičky. Uh-huh. S události. A dám si to semblance, takže se mi zvedne. Ještě o 1. Defcon. OK. Tak já dám tohle na 2 kostky. A dáme sem. Tak, tohle jde. Na dohru. OK. Ještě jít byla karta. Tak, teďka nejsi se vyhodnotí tohle. Takže já si tady zvýším vojenství. Ty si můžeš dobrat kartu. Pokud se ti líbí, tak si ji přidat tam na dohru. Tak, teďka ukážem, co jsme měli skórovat. Já mám teda tu military. Já mám Kubu. Okay. Tak tohle to dělá to, že teda pokud jsme v té dvojce, tak se oba posuneme o 1 nahoru, což je nebezpečný, že bychom se mohli dostat na tu jedničku. A já teďka teda skóruju rozdíl, mám o 1 víc plus 1, takže dostanu 2 body. Tak, naopak.
Naopak? No, ty seš... Vlastně ne, já jsem Rusák, máš pravdu. A já... Tady jsem tě odhalil, viď? Já nemám nic, no. Odhalil jsem tě. To byl jasný Atlantik. Nebyl. Lafoval jsi. Tak. OK. Takže teďka... Tak. Druhé kolo. Zvýšíme do kolo. No, můžeš to tam rovnou posunout. Takže u mě už tady červený alarm. Řve. Tak. Tam Itálii. Vlastně dopis. A Berlín. Já jsem to neoznačil. No vidíš. Ale pamatuju si to. To je dobře. Tak. Teďka vybíráš ty, viď? Vybírám já, tak začni. To je mi jasný. No. Nebudu lhát, ale mám docela modrou ruku. Takže. No, tak to je dobře. Tak. Rád slyším. Jo, jo, jo. A tohle je dobrý. To pro tebe nemá žádný efekt, protože máš devko na dvojce. Musel bys mít na trojce politiku. Mm-hmm. Takže to zahraju na ty, na kostky. A... Nemilé, no. Tak uvidíme. Tak tady odstraním kubu. Spadnu o jedna dolů teda. Tak, dvě kostičky. Žádná událost pořádná. A. Si to sem. Takže ty jsi červený, jo? Jasně. No dobře, jo. Hele, tak já ti dám tady tohle. Jestli chceš, získáš jeden bod, ale já ti posunu jeden... jeden marker. Tak nechci. No, to je dobře. No sakra, to Kuba není hezká, ale tak... Tak a tam jednoduchý událost. No. Že snížím veškerý svůj defcon o jeden step. To je docela dobrý. Nebudu dělat. Tak. No. Umyslím dvě kostky. Ale jako nechci, no. Já mám jenom jednu. Tak já tady mám tvoji událost. No. Ale nebudeš ji moc použít, protože nemáš někde defcon 3. Klasika. Tak si dáš dvě kostky. Takže já si dám... Já si dám dvě kostky a dám si je... Dám si jednu. No, to je trošku problém.
hřišti tamhle to. Televizku. Ne. No jo. Ale... Ale v čem se pak snížíš, vy? No právě. Ty potřebuješ taky, viď? Snížit. Já potřebuji taky, no. No. Ale já budu reagovat na tebe. No právě. No právě. No já musím zahrát tohle, abych nevybouchnul, no. Bohužel. Buď to si zvýšíš, nebo snížíš politický vliv. O dva kroky. Až o dva kroky. Mhm. Tak v tom případě si to snížíme. Tady? Aha. A pak můžeš dát někde jednu kostku někam. Ještě jednu kostičku, jo? Uh-huh. No, tak jdeme do té televize. No, to je jasný. Já musím ho tady vlít... Odsaď, no. Událost. Krásný. Takže umí si až 4 kostky na různé bojiště. OK. Ale má tohle hledivko. Vlastně. Máš 2, jo? No tak dáme jednu sem. Jednu sem. A to je poslední. Veli. A máš 3 kostky. Zbytečně moc. No. Asi jedno. Ježíš, to teda. Tak jo. To je všechno. Ta kartu. Tady dohra. Takže nejdřív tohle. Si beru teda dopis. Tak. Jo, přemýšlím, kde. Co tady, jo. Beru kartu, jo? Jo, beru. Jaká zahocovací hromádka. Tak co tam, co jsi tam měl? No. Já jsem měl Itálii, no, bohužel. Já jsem musel. Já jsem měl Atlantik. To je dost bodu pro tebe, čověče. Takže za tohle to máš 2. Mm-hmm. A za Atlantik to máš... Jeden... Mám jeden, dva. Takže 2. Tak. Je to s podivem, že jsem měl Atlantik, ale... Myslel jsem si to. Tak. Škoda. Jako tady... Mě udržel pěkně v šachu, no, přes tohleto. Takže kdybych to nechal, kdybych to nechal v tom Berlíně, jsi se to vůbec nevšímal, víš? Berlín to nebyl. No to je jasný, jo. Takže tady...
moc spokojený. To je pěkný, no. Můžu dát bokem, už se nedostanu do hry. Vlastně, já to ještě můžu být na to. Tak, začne. No ty, no. Určitě. Jo, já jsem tady zapnul na tohle zase. Tak bude tvoje událost. Tak ukaž. Můžeš si snížit o 2 tvůj největší defcon. Dobrý, ne? To asi udělám, no. Dík. Jedna kostička pro tebe. Tak já zahraju tvoji událost. Že můžeš dát až 4 kostičky tam, kde ještě nemáš žádný kostičky. Takže můžeš dát do Berlína. To jedno? A navíc můžeš dát maximálně 2. Takže jestli chceš, tak si dej jednu do Berlína. No, dobrý. Si odolám. Fakt to jo. To nechápu. Dobře. Tak. A... já se tady stáhnu z Atlantiku. Tady už nic, tady už pčenka nepokvete. Tak já tady pohrál taky za 3. A na kostičky taky si stáhnu. Takže jdeš o 2, jo? No. Tak já tady zahraju Kennedyho, můžu umístit až 3 kostičky na tady ty světonázorové lokace. Takže já dám sem takhle po jedný. A neovlivňuje to defcon. Zahraju událost, můžu si dát až 3 kostičky. A já dám jednu. A ty dáš jednu. OK. Tak já si dám ty 3. Pěkně jsem. Tak jdeš o 2 nahoru? O 2 nahoru? Ne. A jo? Tak. Si zahrabáš ohněm, čověče. Tak. Tě tamhle dvěma kostkama dotáhnu do té kuby. Půjdu teda takhle. A vstáhnu si tady 2 kostičky teda. Abych se stáhl do mezí. V tom případě nechápu, co tam teda máš. Nebo jsi to prostě pustil. OK. Ale já tady prostě zahraju, dám někam jednu kostku, že už nic nepotřebuji. Jasný. A dám jí... OK. Tak jo, takže takhle. Tak, máš dopísek. Děkuji.
Tak, já si můžu tady... Ale... Asi takhle. Ale to jako nemá žádný význam. A tohle. Neboli se, já jsem měl podobný. Tak co jsi tam dělal? Politiku, jo. No. Je tam taky, no. Já jsem si to myslel. No. Že mě chceš vyprovokovat, abych vybouch. No, svůj... Počkej, No, protože za každý, když jsme ve dvojice... No, ale vlastně já jsem nebyl ve dvojice. Aha, ne. Tak jenom já skočím. Tak to je ještě lepší. No, to je právě dobrý, no. Tak já jsem to nechtěl. Já jsem právě doufal, že máš ten dopis. Ne, já jsem právě myslel, že tady hraješ na mě tohleto, abych já si tady ještě poskočil, abych měl víc bodů, a ty to budeš mít dvakrát a mě by to vyšlo po sem, víš? Ale i tak, tak to je 1, 2, 3, 4 body, viď? To není blbý. No. Tak a teď už jenom, jestli jsi měl tady to? No. Víc? Já nevím, co tam stislil. Máš? 3-3, výborně. Takže 2 pro mě. Remíza. Kdo vyhrává remízu? Nevím. Určitě Američan. No, mám takový neblahý pocit, že to něco taky obsali. Ten, kdo má dopis. Výborně. Tak si vyhrál. To bylo těsný. No, to je všechno, přátelé. Jo, to je super hra tohle. Jo. To je fakt... Je to no, na chvilku. Právě. Na to, jak je to jednoduchý, že jo, tak se tam dá skvěle vymýšlet. Ten blafovací aspekt je tam tak, dobrý. Malá studená válka s blafováním. To ano. Že ono se to nezdá, ale prostě... Ty se jako snažíš pořád to tlačit nahoru, ale tady tě to moc nepustí, že jo? Takže pak to musíš někde pustit, že se jako zase stáhneš. Proto já jsem minule to tady odbouchnul, protože hrozilo, že to tam odpálím atomovku. Bylo kousek. To bylo hezký. To no. Stalo se ti to, že už to bylo na tu atomovku někdy? Jednou. Ale já spíš jako hrál jsem to s člověkem, který to hrál poprvé, tak se nedával pozor. A hlavně bylo to kvůli tomuhle tomu, že jo. Že zapomněl, že on skoroval tohle a vytáhl se až nahoru. A pak Takže tohle je zrádný, no. Tohle je zrádný, že tě to prostě vysune nahoru a... Hlavně, že ti tam posune i ta soupeřová agenda, že? No, tak jak se stalo teď, škoda, že to nebylo o kousek, víš, no. Já jsem to fakt čekal, že to tam máš. Já jsem ale nemohl, víš, jo, protože já jsem to byl moje jediný, který jsem měl na Defconu 3. Nepravda, no. Nepravda. To mi taky... To mi taky mohlo dojít, no. Všude jsem byl nahoře, no. Já jsem fakt chtěl znát ten dopis. Ale vidíš, zachránil mi hru. No to je pravda, ne? To jsem si možná mohl přečíst. Ne, tak... Ale bychom se tam o něj... Ale vlastně, že já jsem ho předtím měl, viď? No, ne. Jo, měl jsem ho já, že ho, pak jsem ho vzal. Mm-hmm. A teď si zase vzal zpátky. Jo, takže bych ho udržel. No, tak zase... A jo, tak bych se tam neplačil na tu kubu, že jo? Jsem jako plafoval, ale tebe to moc nezajímalo. Takže to bylo, nebo jsem si to myslel, že by si to nezvolil, když už tam mám ty dvě kostičky a navíc jsi byl hodně nahoře na tom. Právě, no, to je pravda, no. Než jsem zahrál tam tu událost. A jo, tak zase tam se dalo, celkem se z toho, jako, že z toho dalo stáhnout jako jednoduše, no, z toho vojenského tracku, no, že tady jsem měl těch kostiček fakt hodně, no. Plus je teda zajímavý, jak jsi tam jako extrémně limitovaný počtem těch kostiček, no. Jo. Že to se, si to jako jedeš a najednou, ajajaj. Já nemám... Nejenom, že to tam nasázíš, ale pak to musíš taky stát. Právě, no. Já nemám s čím hrát. No. A ty karty jsou de facto jenom 4, že jo? Ono zase jako no, toho prostoru tam tolik není. Jo, je to jako fakt prostě pěkný systém na chviličku a přemýšlí se u toho, takže za mě dobrá věc. Tak super. Je to super. Tak díky. Taky díky. Mě děkám za pozornost, mějte se. Čau. Čau.